Dobrý den. Matematice využívám hlavně metodu rozhovoru, metodu problémového vyučování a heuristické metody, protože si myslím, že matematika je založena na dialogu a všechny problémy, jak už třeba slovní úlohy nebo různé jiné problémy matematické, vznikají na základě reálného života a je důležité, aby žáci o těchto problémech hovořili, protože tím, že je vyřešili na papír, není úplně jisté, že problému do hloubky porozuměli, a proto se snažím, aby žáci o problémech mluvili a taktéž, aby si sdělovali své vlastní řešení a aby diskutovali také to, když přišli k chybnému řešení, a aby viděli, jaké možné chyby je možné v matematice udělat, a tím si myslím, že to žáky obohacuje. Taktéž využívám badatelsky orientované vyučování. Toto vyučování je založeno na tom, že žáci experimentují, pracují metodou pokusu a omylu a tím přicházejí na vlastní cesty, a tím si myslím, že je poznatek matematice hluboký. Smysl mého učení vidím v tom, že žák se aktivně zapoje do vzdělávacího procesu, ptá se na to, co neví, co je mu nejasné, diskutujeme o tom a nemá strach z toho, že udělal chybu a že by ta chyba měla být, dejme tomu, nějaký konec, měla by být sankcionována. Určitě chybu vítám a beru to jakoby takové jeho vlastní ponaučení a jeho poznatek. Jaké jsou pozitiva distanční výuky? Tak ty shledávám v tom, že učitelé i žáci společně mají novou platformu, na základě které můžou přicházet na nové možnosti, které při prezenční výuce nelze. Ku příkladu existují různé aplikace, které jsem i já využila ve vzdělávání a využívám ve vzdělávání a přijdou mi úžasné, protože žák má klid, je doma a může si tu aplikaci nainstalovat, a pokud najde zájem, tak si i ve svém volném čase má možnost se vrátit a ty aktivity sám aktivně si realizovat, ale taktéž může využívat učitel různé metody, třeba dejme tomu taky prvek náhody, který v matematice je fajn využívat, protože častokrát dochází a musí docházet k opakování, tak aby docházelo k fixaci. A tím, že využívá prvek náhody, je to pro žáka zábavné a matematika je pro něho atraktivní a má touhu se v ní vzdělávat dál. Taktéž si myslím, že pozitiva distanční výuky jsou v tom, že žák, který potřebuje svůj vlastní prostor a klid na počítání, i čas na to, aby dokázal vypočítat příklad nebo vyřešit učební úlohu až do konce a správně, potřebuje čas, a nesouhlasím s názorem, že prostě matematika se má dělat na čas. Myslím si, že aby byl poznatek hluboký a dlouhodobý, musí mít každý člověk nechán dostatečný prostor. Na co kladu důraz v hodinách matematiky je to, že největší důraz je ten, aby žáci měli radost z matematiky a aby neměli stres. Protože pokud je tam stres, mysl žáka je zablokovaná a tvorba jakýchsi těch matematických schémat, které si žák vytváří ve svém vědomí, nedochází a dochází k blokaci a poznatky jsou utlumené, a i když vidíme možná vizuálně, že žák počítá, tak tělo je nepřijímá. A pokud je mysl otevřená a je bez strachu a žák se učí s radostí, tak se toho opravdu hodně naučí. Děkuji za pozornost a ráda jsem se zapojila do projektu.